Tak, vypadá to, že jsem už v éteru, že už mě vidíte. Takže já vás všechny srdečně zdravím. Jenom požádám, jestli mě napíšete do chatu, jestli mě vidíte, slyšíte. Spuštěno nahrávání a tak, Liduška píše, ano, vidím i slyším a i v novém roce ti to, Jirko, sluší, děkuji. Tak trošku jsem si sundal to, co jsem tam měl a s novým rokem a skvělý, děkuji, Liduško. A tady Ivetka, ano, vše OK, ano, vidím, slyším, Tamara, Anička, už ti vidíme i slyšíme, skvělý. Takže děcka, máme tu první živé vysílání v roce 2024. Já vás tady všechny srdečně vítám, doufám, že to všichni užijeme, bude to opravdu super setkání, protože nás čekají skvělé informace, ale v každém případě na úvod bych chtěl, než budu číst tady ty chaty, vaše zkušenosti a tak dále, co tam budete psát, tak bych chtěl vám všem popřát, i za Milku samozřejmě, všechno nej do nového roku, ať se vám daří. A vítejte, a jak říkám, každý rok, co by dub, jsou tu Vánoce a rychle to uteče. Takže vezme tento měsíc opravdu na správný konec a já se pustím do prvních psaní v tomto chatu a jako prvního, koho tu máme, tak je tu. Liduška, krásný večer všem poprvé v novém roce 2024. Posílám pozdraví z Tanvaldu a těším se na dnešní webinář. Anička, krásný večer všem z Jindřichova Hradce a těším se na povídání. Petr, krásný dobrý večer všem. Liduška, musím vyzvednout opravdu Neurom Magne B+, velmi a velice výrazně mi pomáhá proti nočním křečím v nohou i po větší námaze. Sportování je znát, když si ho zapomenu večer před spaním vzít a když si je vezmu, je opravdu fantastický. Tak, já musím říct, že v Neuromagne B+ si beru každý den, hlavně před spaním a když jsem celkem usínal v pohodě, tak cítím, že usínám daleko rychleji, daleko lépe a je ráno vlastně vstávám takový svěžejší. Takže Neuromagne B+ opravdu funguje. Tak, Tamara, krásný večer všem z mrazivého Ostravska. Tak, Verunka, přeji všem krásný večer ze zamrzlého Zátiší. Dnes ráno jsme tu měli krásných -19. U nás, aspoň teda tady na kraji Brna, u Přehrady, bylo nějakých -7, -8, maximálně -10, víc ne, ale -20, to už jsem dlouho nezažil v Brně. Takže velká závis jako z mé strany. Tak, Tamara, dovolte mi podělit se. Rekapitulace skvělých výsledků s našimi bylinkami. Skvělá zpráva. Slevová zákaznice poctivě užívající doporučené výrobky od začátku září 23 za 3,5 měsíce. 9 kg dolů, krásně zlepšená funkce štítné žlázy a srdeční činnost. Podstatně více energie a lepší nálada. Zlepšená psychika a navíc bonus. Podpora v rodině, výrobky začal užívat i syn a nově s Neuromagne B+, vylepšená psychika. Lékaři jsou nadšení a my s klientkou také. Tak to je krásný, úžasný příběh, fakt super, co dělá tento výrobek. Děkujeme. A Liduška, a také se ráda podělím o zkušenost s hojením jízev. Manžel byl na operaci obou kolen, výměna kloubů, a hned po vytažení spon z jízev začal jízvy stříkat futkerem a mazat OK balzámem. I sestřičky ho chválili, jak rychle se mu jízvy hojí a jak krásně je má za tak krátkou dobu.
Máme prostě úžasné pomocníky. No tak to je pecka. Doufám, že jsou nějaké i fotky tady z těch jízev. Úžasný. Jana Tršlová, zdravíme, krásný večer z Hodkovic. Ivonka, Miláčkové, přeji všem krásný večer z mrazivého Borku. Jana Červinková, dobrý večer, všechny zdravím. Maruška, dobrý večer z Pardubic. A opět Jana Tršlová, chci zmínit krásnou zkušenost, že 2 gely o Vánocích cestovali až do Kazachstánu. Tak to je pecka. Kazachstán, hezky. Tak, a Renátka, krásný večer, po delší době zdravím z Kutné Hory. A Liduška píše, aha, to je vlastně ten příběh, rekapitulace. Tak, Verunka píše, při těchto mrazivých teplotách s otevřenou náručí vítám naše úžasné NOčko. Jakmile klesly teploty pod -10, tak jsem začala mít potíže s prokrvováním nohou, které mi při pohybu venku do pár minut promrzly i v kvalitní teplé obuvi. Včera odpoledne jsem si dala NOčko a dnes ráno, když jsem vezla děti do školy, tak jsem při téměř -20 stupních měla nožky jak v pokojíčku. I u rukou bylo znát zlepšení, že jsem neměla tak promrzlé. Krásný. NOčko opravdu prokrvuje. Úžasný. Tak, Hanka Wolfová píše krásný večer z Liberce. Markétka, krásný večer. Peťa Semicková, krásný večer přeji všem. Ivetka, krásný večer z Brna. Renátka Plechačová, hezký večer. A Hanka, jo, tady vlastně už potvrzení, že jo, to už se mluví, ano. Tady ještě možná dotaz asi od Tamary. Tamarko, jaké užívá paní výrobky, prosím? Paní užívá oba Emolipsy na střídačku Emolip Slim Drink plus NOčko plus Omega 3 Complete plus Beta plus Cčko, D3, K2 a Omega plus a nově Neuro Magne B+. Má i kidsky a ty teprve začne brát. Hezky, děkujeme. Tak, Vlaďka píše krásný večer všem. No a blížíme se pomalu k závěru. Tak, teď potvrzení, že vidíte, slyšíte. Anička Paclová, přeji krásný, dobrý večer a přeji všem ten nejlepší vstup do nového roku. Moc děkujeme. Tak, Ditka, hezký večer, jsem ráda, že jsem tu mezi vámi. Všem hezký večer, všem z Přelouče. Tak, a Anička, Love, já musím opět vychválit náš gel. V sobotu ráno jsem se špatně pohnula a způsobila si ústřel nebo taky ischias. Mazala jsem všemi mastmi, ale nic nepomohlo. Až když jsem si udělala zábal z gelu, je to malinko lepší. Tak, hezky. Tak a Hanka Wolfová, ráda bych se podělila o super zkušenost, která je pro mě opravdu top. Měla jsem 14 dní virózu, kterou provázel suchý kašel a několik nocí jsem se nevyspala. Bylo to opravdu vyčerpávající. Pak mi Renátka Plechačová poradila nastříkat na hrudník footcare. To jsem předevčírem večer udělala a trochu si toho footcareu stříkla do krku. Krk se okamžitě sklidnil, ale ještě to nebylo úplně ono. Tak mě napadlo odšromovat pumpičku, trochu si vykloktat, asi footcare, tak to je síla. Vykloktat a pak spolknout. No, teď no nebo NO. No a okamžitě bylo po kašli. Krásně jsem se vyspala až do rána. Je neuvěřitelné, co footcare dokáže. Tak to je další úžasný příběh, že bych si dal footcare jakoby přímo do krku a vše polkl. To mě nenapadlo, vyzkoušíme. Tak, krásně, děkujeme za úžasný příběh. Takže to vypadá, že to je poslední příběh v tomto chatu. A
Kamila teď píše hezký večer z Prahy. Hezký večer z Prahy, pardon. Tak, ještě někdo píše nějaký. Markétka, můj otec měl ošklivou odřeninu na noze až na holeň. Díky jeho špatným žilám se obávali lékaři nejhoršího. Ale já jako osobní lékař jsem nasadila léčbu faktorbáze NOčko a po 2 měsících rána zhojená. Tak, to mi tady skočil ten chat. Zhojená a lékaři čuměli, jak rychle se rána zatáhla a zahojila. Hezký. A Dášenka Langová, trošku mě začaly zlobit hlasivky, chrapot a bolest v krku v noci předevčírem. Začala jsem stříkat foot care a mazat gelem. Oboje jsem mazala společně na krk a stříkala a mazala do pusy. Včera už paráda, i týmovku jsem odmluvila. No paráda, skvělý. Skvělé zkušenosti, pište dál. Pište dál a já požádám Milku, protože tady máme něco. Tak, pojďte na klín a můžeš mluvit. Počkej, červená je moje, tak, červená je tvoje. Tak, vážení, já bych chtěla na nový rok všem popřát krásný, šťastný nový rok. Samozřejmě tady mluvím i za Jirku, protože nejde to dvojmo. Krásný, šťastný nový rok, hodně zdraví, hlavně moc úspěchů, ať se vám daří, ať máte nádherný, šťastný, krásný nový rok, plný bohatství a štěstí, lásky a zdraví. Ať se daří. Ať se daří. Připijeme vám. A teď předáme slovo našemu nejvyššímu. Tak. A děkuji. A já musím, ještě než předám dál slovo, chci říct jednu věc. Čeká nás fantastický rok 2024. Nebudu o tom mluvit já, ale už něco trochu tuším, něco vím, něco tak nějak trošku se cítím, protože tento rok bude fantastický, prostě bude to úžasný a čeká nás skvělé věci. A kdo jiný o tom by nám mohl říct, než člověk, který je nejvíc povolaný, majitel společnosti, zakladatel společnosti OKG, prezident společnosti OKG, inženýr Jiří Krčál a zároveň vlastně i můj učitel, za kterého jsem nesmírně vděčný, že jsem ho poznal před těmi 20, já nevím kolika roky, už to už je dávno, ale přece jenom dneska nám sdělí úžasné informace, tu vizi, co nás čeká tento rok. Takže těšte se, pište si a těšte se na to, co opravdu tento rok zažijeme. Bude to velká síla, velká pecka a společně dokážeme velké věci. Takže já předávám slovo inženýru Jiřímu Krčálovi a s vámi se loučím. Krásný večer. Ahoj. Tak, wow. Tak to bylo vehementní, musím říct. Děkuji za milé přivítání a za krásné, skutečně krásné příběhy děcka. To je radost číst. A znovu se jenom utvrzujeme v tom, jak naše produkty jsou v skutku jedinečné. A já nepřestávám být vděčný za to, co máme v rukách, co můžeme používat, jak nám ty produkty fungují, ale hlavně jak fungují našim lidem. Tak já, když dovolíte, pár slov. Je za námi rok 23, ten se stal už v minulosti, jak tady předřečník Jiří poznamenal, že z Vánoce tu budou cuby dub. Ano. A já bych rád, protože my máme dva konce roku. Tento kalendářní, to je takový ten tradiční, ale my máme druhý konec roku a to je rok OKG, který končí vždycky koncem února. Letos konec února je
29. Takže Silvestr OKG v podstatě bude 29. února, kdy uzavřem celý rok, kdy jsme začali 1.3., ale myslím si, že OKG si zaslouží, abychom zmínili pár slov o roku 23 jako takovém, protože teď už máme rok 2024. Takže když dovolíte pár slov. Takže rok 2023 byl významný rok po několika stranách. My jsme uspořádali výroční konferenci, měli jsme srpnovou konferenci, fantasticky. Každé takové setkání je ohromnou inspirací nejenom nás, kteří jsme už matadoři v tomto podnikání, ale pro nové lidi. A já si vzpomínám na srpen, kdy jsme za mnou chodili lidé a říkali, no to je něco úžasného. Já jsem už prošel tolik firem, ale něco takhle fantastického, co jsem zažil, jsem skutečně jako neviděl. A vždycky každé takové setkání inspirace. My jsme měli 2 konference, měli jsme 2 M-víkendy v Pardubicích, měli jsme online workshopy, čili těch setkání, a to říkám jenom na úrovni firmy, pak byla celá řada různých menších či větších setkání vás, nezávislých partnerů OKG. A já jsem za to neskonale vděčný. Čili to byl rok, ovšem ten rok nebyl jenom jaksi významný tím, že jsme se pouze potkávali, ale my jsme například za loňský rok, jestli se nepletu, jsme uvedli nový velkoobchodní program, který jsme, vzpomínáte si, jak to bylo před rokem ještě, že jsme bylo 10 plus 2 výrobky zdarma, tak teď jsme to jakoby zjednodušili nebo zpřístupnili více a teď ta možnost je 5 plus 1, jestli se nepletu. Stejně tak jsme upravili maloobchodní program, který byl původně, se začal načítat od 100 bodů nahoru, tak teď jsme ho snížili na 50 bodů. A to je velká věc a já to vidím, kolik nových lidí se připojí a třeba nekoupí si hned 100 bodů, jsou to většinou třeba zákazníci na stavě a začnou novým jedním výrobkem nebo koupí si 50 bodů, třeba pár výrobků a už tam vidí, že tam mají ty 3%, že jim to tam svítí, prostě fantasticky. Takže to je jedna z věcí, kterou jsme uvedli, ale asi jsou 2 události, které byly nejvíce významné nebo nejvýznamnější v tomto celém roce 2023. První, začnu tedy chronologicky, bylo, že jsme 1.3. právě s novým rokem OKG uvedli v platnost nový systém odměn pro manažerský tým. Všecko zůstalo stejné, jenom pro manažery a víš, jsme udělali úplně nový koncept. A upřímně řečeno, když jsme to uváděli, když jsme to prezentovali, tak to byla věc, kterou jako hodně dotazů na to bylo. Nevěděli jsme přesně, jak to. A já jsem nesmírně nadšený tím, co se podařilo. Já jsem si to dneska kompletoval dopoledne a musím vám teď, děvčata, říct, nebo možná pánové také, teď nevím, kdo všechno je připojený, i pánové určitě, co se nám podařilo, protože je to naprostá pecka. Nám se podařilo naplnit všechny ty pozice až po pozici Gold Manager nebo Zlatý manažer, po tu zlatou úroveň. A teď dobře poslouchejte, co uslyšíte, protože já, když jsem to dneska dával dohromady, já jsem seděl s otevřenou pusou, nemohl jsem věřit tomu, co se nám podařilo. Takže máme tady kvalifikovalo se 19 nových manažerů, těch základních úrovních, těch manažer základní úroveň. Mimochodem, abyste věděli, museli tito lidé zvládnout 2400 kumulovaných bodů za to období kumulovaně, a což představuje asi obrat v týmu 50 000 korun. A splnilo to 19 lidí. A když dovolíte, já je přečtu. Jirka Fej, gratuluju. Peťa Veselý, vidíte, dneska je připojený, Peťo, gratulace obrovská. Bohdánka Vondravá, Tamarka Kluštíková, paní Nikol Jonová, paní Hana Zemanová, paní Jana Škrobánková, pan Vladimír Melón, paní Adéla Nováková, paní Jana Červinková,
paní Ivetka Adlerová, manžel Steinerovi, paní Radka Krosnářová, paní Petra Voroníčová, paní Libuše Mazurová, paní Milena Rydlová, paní Zlata Bezeková, pan Pavel Zeman a slečna Anetka Kolářová. Gratulace. Tito lidé všichni dostali, protože to jsme zavedli jako novinku, kvalifikační bonus 1 000 korun, tedy vyjádřeno v českých korunách. Další úroveň nad úroveň manažér je úroveň bronzový manažér. Představte si, že 10 lidí se kvalifikovali do tohohle úžasného týmu. A jenom pro vaši představu, tito lidé museli zvládnout 6 000 týmových kumulovaných bodů za to kvalifikační období, což představuje asi, teď dobře poslouchejte, oni a jejich tým 125 000 korun obrat. A jsou to tito úžasní lidé, bronzoví manažeři. Paní Skarleta Dvořáková, paní Martina Rypalová, paní Anička Mikézová, ale tady pozor, já vám chci říct, prosím vás, já mluvím o oficiálních výsledcích, to znamená, že to máme do listopadu, ale řeknu vám i prosinec za chvilenku, ale co mám oficiální výsledky za listopad. Takže Anička Mikézová bronz, paní Věra Kolínová bronzová, gratulace, paní Patricie Kolesárová, paní Petra Stremisková, paní Anička Paclová, paní Ivonka Chlubová a paní Markétka Pelantová. Tak to jsou všechno bronzoví manažeři. A dostali jednorázovou odměnu, teda dohromady kumulovaně i za manažera celkem 2 500 korun, jenom za to, že se kvalifikovali. Oni mají provize další samozřejmě, že od těch provizí tam je celá řada, ale jenom ta novinka, která tkví v tom novém marketingu je, že dostali kvalifikační bonus 2500 korun za tu kvalifikaci a odvedli skvělou práci. Tak a teď se podržte. Další úroveň nad úrovní bronz je stříbro, úroveň stříbrná. Tady jsou lidé, kteří se kvalifikovali na tuto úroveň, je jich 5, říkám oficiální výsledky do 30.11. a je to paní Janička Tršlová, gratulace, paní Pavlína Elisová, paní Petra Slámová a paní Dana Krutá-Lopatová. Tak, tito lidé, ta stříbrná úroveň museli zvládnout za ten kvalifikační rok 10 000 týmových kumulovaných bodů, což představuje zhruba asi obrat jich a jejich týmů, ne jenom toho týmu, ne royalty týmu, 210 000 korun. Už asi skoro 250 000. Fantazie a velká gratulace. A pak tady máme samozřejmě zlatou úroveň, momentálně to nejvyšší, co máme v OKG, a je 7 lidí, kteří to do 30. listopadu zvládli, a já mám teď obrovskou čest vám představit tyto lidi, protože tito lidi, jestliže stříbrní dostali kvalifikační bonus celkem 4 500 korun, tak zlatí dostali formou provizí kvalifikační bonus celkem za všechny ty pozice až do toho zlaté úrovně 7 000 korun. Ano, navíc k provizím. A jsou to paní Hana Wolfová, paní Veronika Brahma, paní Vladimíra Ficová, paní Dita Kolářová, paní Monika Hofmanová, paní Dagmar Langová a paní Lidie Elicerová. Tak těchto 7 statečných, dá se tak říct, do 30. listopadu zvládli úroveň zlatou. A jenom pro vaši představu, každý z nich musel nakumulovat, do toho máme na to celé rekvalifikační období, ale oni zvládli do 30. listopadu zvládnu každý z nich se svým týmem udělat obrat za 315 000 korun. 315 000 korun. To je absolutně fantastické. Takže to byly výsledky
oficiálně k 30. A protože ale uzávěrka za prosinec 2023 se nám teprve blíží, zhruba asi za necelý týden ji budete mít, tak, čili proto ty kompletní výsledky ještě nejsou, tak já, když dovolíte, předběžně mohu pogratulovat novým stříbrným manažerům právě za prosinec a je to Anička Mikezová a Markétka Pelantová. Holky, já se vám klaním, skvělá práce. A jako bych řekl, máme tady další kvalifikaci na úroveň zlato a to není nikdo jiný než Janička Teršlová, která se kvalifikovala právě prosincem roku 2023. Wow. Normálně se mi z toho rozbušilo srdce a tepe mě úplně v hlavě, spánky mě tepou, jak se z toho úplně nadšený. A já vím, že se na skoro nehraje. Já vím, že trochu, málem, kdyby a tak nehraje se. Nicméně, ještě vám musím přečíst poslední 4 lidi, kteří skoro dotáhli stříbrného manažera. Kousek chybí, tedy myslím za prosinec. Kousek pár bodů chybí paní Petře Strmiskové, Peti, zdravím tě, jestli jsi tu. Paní Patrici Kolesárové, stejně tak. Ivonce Chloubové, stejně tak chybí nepříliš mnoho. A Martinka Rypalová, gratuluju, protože ty chybilo skutečně snad jenom 40 bodů, aby splnila stříbrnou úroveň. Velká gratulace. A já teda musím říct, že měli jsme plán 1.3. Já bych nevěřil, že tento papír budu číst tady plný lidí, jak se kvalifikovali kousek po kousku, jak to zvládli. Asi pro mě největším překvapením bylo, že už za 6. měsíc, čili březen, duben, květen, za 4 měsíce, Liduška Elicerová s Dášem Kolangovou už zvládli pozici Gold Manager. Tak to je pro mě absolutně nepochopitelné. Holky, jak vy to děláte? Velké věci. Obě obrat, každá z nich minimálně za 315 000 korun. Wow. Tak to je věc. Tak toto je v praxi rok 2023. A samozřejmě toto nekončí, protože nám ty kvalifikace končí na ty pozice až právě 29. února, kdy máme zase přestupný rok po 4 letech, myslím, jestli se nepletu. Takže ještě se můžete kvalifikovat, protože se blíží a o tom já za chvilku budu mluvit, teď nebudu předjímat. Takže tohleto byla největší událost roku 2023. Co by se dalo vyrovnat, nebo co by se dalo srovnat snad s touto událostí, byla ještě jedna věc. 13. listopadu jsme uvedli na trh výrobek, který nemá obdoby. A je to výrobek Neuromagne B+. My jsme potom na M-Weekendu měli přednášku od inženýra Reska, naprosto fenomenální, přesně složku od složky jsme brali a on nám velice sofistikovaně přednášel o tom, jak ten produkt jako celek a jak ty složky jednotlivě fungují a jaké dobro pro vás dělají, pro váš organismus. Takže to je druhá věc, tento výrobek, a ten se začal tak prodávat, že se rázem během 1 měsíce stal nejprodávanějším produktem OKG. Je to novinka, samozřejmě je to nová věc, ale chci vám říct, že já osobně ten produkt jím, a můj kluk, ten bude maturovat, bude ho hodně potřebovat teď vlastně na jaře, a my to zobeme. Každý večer jednu si dáme, každý ráno si dám jednu, hele, fantasticky, já spím jako miminko a přesně, jak už bylo zmíněno možná zde, nebo mi to, myslím, říkal Kája Rezek, jaké už, jestli si to dá večer, že si dá jednu tobolku večer a už se těší, co se mu bude zdát. A já to mám úplně stejně, já mám tak krásný sny po tomto produktu, skvělé. Takže to máme rok 2023. Také nemohu zapomenout na to, že jsme v akcích, myslím tím různé, jak máme akce, výrobky, třeba za sbírání bodů, tak já jsem tomu nemohl ani věřit.
ale my jsme za celý rok, kalendářní tedy rok, vydali v akcích produkty téměř za 5 milionů korun. Ano, slyšíte dobře. Za 5 milionů korun, necelých. 5 milionů korun. Tak. A co je teda pro mě úžasný, že vím, že to nejsou peníze, které šly takhle. To jsou produkty v těch penězích, které šly vám a vašim lidem a vašim zákazníkům. A někde pomáhali. Někde se dostali do nějaké domácnosti k někomu konkrétnímu. A ten konkrétní člověk je papal zoba. To je fantastické. A také ještě musím říct jednu věc. Za rok 23 jsme společně tak jako přispívali také na nadační fond Krtek. Kdo z vás neví, co to je, můžete si to vygooglit, nadační fond Krtek. Je to prostě fond, který podporuje děti, které neměly takové štěstí a narodili se už s rakovinou nebo už jako děti dostali rakovinu. Já jsem čas od času na to oddělení tady v dětské nemocnici zavítal a musím říct, že to je skutečně pohled, když vidíte děti s půlkou hlavy jenom, jo, jak mají vyoperovaný prostě nádory z hlavy a jak člověk pocítí obrovskou vděčnost za to, že může být tak, jak je zdrav. A tak si myslím, že podpora dětí, a to my už podporujeme vlastně 23 let, ten nadační fond, a on vlastně tehdy taky se nějak začínal, takže jsme tak nějak vyrůstali společně s tímto fondem a společně, myslím tím my a společně s vámi, protože i vy jste přispívali, třeba máte možnost přispět, tak jsme odvedli za téměř za 74 000 korun jsme společně odvedli do této nadace, což je zhruba tak asi každý rok plus minus stejně odvádíme, takže skvělá věc a každá korunka pomáhá dětem, které neměly takové štěstí, jako jsme třeba měli my nebo vy, takže to asi tak. Dobře, máme za sebou rok 23. Konkrétnější věci, toto byly události, které měly největší dopad na celou společnost. Pojďme si povědět teď o tom, co nás čeká v roce 2024. Můj učitel vždycky říkal, hele, nemusíš mít křišťálovou kouli, aby se předpověděl budoucnost. Chceš se podívat do budoucnosti, podívej se do minulosti. Protože jestli chceš vědět, jaký bude tvůj příští rok, tak se podívej, co dělal ten minulý rok. A jestli jsi s ním nebyl spokojený, tak to můžeš změnit. Pokud jsi byl spokojený, v tom pokračuj dál, bude pro plus minus stejný. My některé věci změníme, některé věci zachováme. Ale co určitě vám teď si to můžu říct, že tento rok 24, bude mimořádný. Mimořádně úspěšný pro vás, pro vaše klienty, pro vaše distributory. A teď vám řeknu proč. Víte, začnu asi takto. V Bibli se píše v Novém zákoně, pokud se budeme snažit uchránit svůj život, přijdeme o něj. Toto je velká věc. Život, pokud ztratíme život, získáme jej. A to je přesně ono. Ztratit život znamená investovat život. Investujte svůj život do života jiných lidí. Když investujeme, a o tom je celý svět a o tom je celý život. Investujete, naši rodiče investovali svůj život do nás, do dětí. Tak jako my dnes investujeme svůj život do života našich dětí, aby z nich vyrostli dobří lidé, poctiví lidé, féroví. Miminko se narodí jak? Že investuje někdo život do dalšího života.
Investujte svůj život v tomto roce do života vašich zákazníků a přinesete jim zdraví. Investujte do vašich distributorů, pomáhejte jim. Dívejte se na to, jak pracují a podporujte je. Tím investujete vlastní život do životů ostatních lidí. Investujte svůj život do životu vašich lídrů, vašich vedoucích konzultantů. A záhy budete mít finanční svobodu, finanční nezávislost. O tom to je. Protože když investujete život do životů, získá náš život, nás všech, obrovský význam. A máme odkaz pro další generace, protože takhle ten život má být. Není nic horšího, než když se člověk v životě dívá pouze jenom sám na sebe. Ale pokud dokážeme pomáhat ostatním lidem, pokud dokážeme vzít svůj život a investovat ho, svoje vědomosti, svoje postoje do životu ostatních, děláme velké věci. To jsem vám chtěl říct na začátek. Takže rok 24 je výjimečný v několika ohledech. Víte, moje vize je naprosto prostá, jednoduchá. A ta zní dostat naše produkty do každé domácnosti. Ono to zní jako velice prostě, jo, a já to tak mám. Já jedu autem a teď vidím baráky kolem sebe a teď vidím ty okna těch bytů a vidím, tam budou jedno naše produkty, tam a už to vidím. Jedu autem, potkám auta a vidím, jak oni mají vedle sebe produkty OKG. Prostě takhle to vidím já. Já vím, že to ještě není reálně, ale je to v mé mysli. A cokoliv si lidská mysl dokáže představit, to dokáže uskutečnit. Nemůžeme uskutečnit jedině takové věci, které si neumíme představit. A tohle to je moje vize. Dostat produkty do každé domácnosti. A teď dobře poslouchejte. Představte si to. Jaké by to bylo, když bychom vzali třeba například Neuromagne B+, a bylo v každé domácnosti v této zemi, a třeba na Slovensku, což je asi 15, já vím, že to nedá se to přesně počítat, ale ať se nám to dobře počítá, 15 milionů lidí. Umíte si představit, kolik lidí by dobře spalo? Jaké by to bylo? Jaký vliv bychom měli na společnost? Jaký klid bychom přinesli mezi lidi, protože by se lidi cítili lépe? A to není jenom B+, tady je Magne B+. Máme tady další výrobky, celou škálu a co produkt, to je exkluzivita. Jenom pro vaši představu. Kdyby tohle bylo v každé domácnosti v Česku a na Slovensku, tak měsíčně budeme vyplácet miliardy korun v provizích. Miliardy. Dobře, tak pojďme trošku níž. Když by každá 10. rodina to měla doma, to znamená 9 nic a jenom 1 z 10, tak v podstatě je to ta menšina. Tak to nebudou miliardy, jak to budou stovky milionů na provizi, které vy dostanete. Tohle to je naprosto unikátní. A pro mě je neuvěřitelně vzrušující představa, že lidé, kteří to jí, se jim zlepšuje zdraví. Jen si považte. Díky našim produktům někomu se zlepší třeba kvalita života. A prodloužíme mu život třeba o půl roku, nebo o rok, nebo o měsíc, to je jedno, ale když to máte tisíckrát, 10 000krát, 100 000krát, to máte z celé století ušetřených životů lidí, kteří jí naše produkty. Tohle mě fascinuje. Vy, já, my všichni dohromady máme neuvěřitelný dopad na tuto společnost. Na Českou republiku, nejenom myslím, na Evropskou unii, na celý svět. Ano, jsme tady. Majorita je v Česku, na Slovensku, máme i zásilky do zahraničí, jasně.
Ale i kdyby to bylo pouze v České a Slovenské republice, tak to za to stojí dělat. Nemusíme hned koukat na celý svět. Koukejme se tam, kde jsme a začněme tam. Jsme tvůrci hodnot. Ne jako většina národa konzumenti hodnot, že sedí a jenom konzumují seriály a pořád něco jí a móda a tak dále. Ale vy tvoříte. Tím, že prodáváte produkty, tím, že registrujete nové lidi a budujete organizaci, tím budujete hodnotu, obrovskou hodnotu, která má vliv na celou naší společnost. Myslím tím společnost Česko, Slovensko a tak dále. Nemyslím tím společnost OKG jenom. I když také samozřejmě. Takže moje vize dostat produkty do každé domácnosti je tady. Stane se to tento rok? No, to nevím. To nevím. Rád bych, ale nevím to. Ale vím jedno, že se tomuto ideálu budeme snažit přiblížit. Ano, seč nám budou síly stačit. Takže vám chci říct jednu věc. Což teda život přináší. Já to sám nedokážu. Vy sami jednotlivci to nedokážete. Dokonce ani my tady, jak jsme připojeni, nás je příliš málo, než abychom obsloužili celou republiku. To nedokážeme. Čili co? Důležité bude teď, v tomto roce, více než kdy jindy, budovat organizaci, přivádět lidi. Protože to, co by si přejeme, je, aby, je to ideál, celá tato země byla registrovaná jako zákazníci na slevě, kdy jste nemuseli prodávat a lidi si kupovali sami přes e-shop, sami pro svoji potřebu a vám z toho budou chodit provize, kvalifikační bonusy, manažerské bonusy, hloubkové bonusy, provize a tak dále a tak dále. Tohle to je ono. Víte, moje orientace je orientace na vztahy. Já mám rád vztahy, když jsou dobré vztahy. Mám rád, když lidi mají radost. Dělá mi neskutečné potěšení, když vidím, že lidé, kteří jí produkty naše, dělá jim radost, jak jim pomohli. A o tom, ale jak jsem řekl, sám to nedokážu, potřebujeme si věhnout ty rukávky a začít budovat organizaci. K tomu, abychom vybudovali organizaci, a to je to, co vám chci říct, vlastně všichni děláme s OKG, ale pak jsou lidé, kteří dělají pro OKG a pak jsou lidi, kteří dovolí, aby OKG pracovala pro ně. A já si přeju, aby všichni, jak jste tady dneska, aby za rok, až se tady potkáme opět, aby jsme všichni svorně mohli říct, ano, rok 24 stál za to. A konečně, možná po 5 letech, možná po roce, možná po měsíci, je to tady, OKG konečně začala pro mě pracovat. Co to znamená? Sami to nedokážete. Potřebujete k tomu lidi. Proč budovat organizaci je naprosto zjevné. Podívejte se. Vidíte, jak vypadá reforma státních peněz? Já nevím, jestli to víte, ale důchodový systém byl dřív nastaven tak, že zhruba asi 3-4 pracující dělali najednou důchodce. Současná realita je taková, že asi 2,3 pracujících už dělá najednou důchodce. A v roce 50, to pokud nepřijde nějaká změna, nevím jaká, tak bude najednou důchodce jenom jeden pracující. Já už asi budu v ten důchod, čili je jasné, že na důchody prostě nebude. Nespolehejme se na stát, nespolehejme se na politiky, nespolehejme se na nikoho jiného, než na nás samotné. Díky OKG si můžete vybudovat, hele, i kdyby to bylo 5 000 navíc, k vašemu důchodu navíc, není to úžasný mít, kde to najdete? Kdybyste měli 2 000 měsíčně, myslím z organizace, nemyslím jenom prodejem, ale z organizace každý měsíc, to je fantastický.
Ale OKG to není jenom o těchto penězích. Já vás vyzývám, abychom dostali produkty do každé domácnosti, protože když to uděláme, tak já z vás, ne já, OKG z vás udělá, a teď to myslím smrtelně vážně, milionáře. Takže budování organizace je the name of the game, čili název, o čem bude tento rok. Protože my bychom se museli uprodat, abychom dostali ty lidi do doma, abychom ty produkty dostali ke všem. Ale jediný způsob, jak to dělat, je zaregistrovat celou republiku, zaregistrovat ji, ať si kupují sami produkty OKG, aniž vy byste u toho museli být přítomní. A vy se nestaráte o zásilky, to dělá firma, jim pošle balíček s produktama. Vy se nestaráte o akce, to všecko dělá firma. A vy jenom budete si kontrolovat, kolik vám přišlo peníz. Hele, znáte lepší koncept? Nezávislost, máte podporu, máme skvělé produkty, máme systém. Nikdo na tomto světě nemá takový systém odměňování jako my. Jsme česká firma a pozor, na rozdíl od většiny ostatních firm v Česku, nezadlužená. Jsme čistá, nezadlužená česká firma. To jsou obrovské věci, které my tady máme. Jo? Máme skvělé lidi s otevřeným srdcem, kteří vám pomohou na každém kroku a budu vás podporovat. A jsem tady i já. A já tady budu vždycky s vámi. Registrujte. Budujte. Hele, bude to vždycky jednoduchý? Nebude. Já vám ale teď řeknu jeden princip, jeden zákon, který bude hrát ve váš prospěch. Je to zákon pravděpodobnosti. Zákon čísel tomu také říkáme, který říká, že pokud jste ochotní projít spoustou nízkých čísel, tak dříve nebo později najdete ty vysoká čísla. Jinými slovy, čím více neprojdete, tím větší ano vy získáte. Víte, hráči baseballu ve Spojených státech, ti špičkoví, u nás baseball není až tak rozšířený, ale oni mají takové ty baseballové pálky a teď jim tam nadhodí někdo ten míček a oni se snaží do toho trefit. Špičkoví hráči z 10 pokusů trefí 3 a 7krát minou. A víte co? I přesto vydělávají miliony dolarů. I přesto, že z 10 trefí jenom 3. A tak je to i v OKG. Mě nezajímají, jestli funguje vám z 10 1 nebo z 10 2, z 10 3. Já jenom vím jednu věc, že zákon čísel, zákon pravděpodobnosti funguje. Funguje pro mě, funguje pro vás a bude fungovat pro všechny vaše lidi. Jediné, co musíme udělat, je projít těmi čísly. Jít prezentaci za prezentaci. Třeba udělejte 1 denně, nebo 2 denně, 3 denně, to je jedno. Ale denně jde o tu disciplínu denních prezentací. Když to uděláte, když budete registrovat, záhy budete mít lidi, kteří se do toho pustí, záhy se z těch, kteří se do toho pustí, se budou kvalifikovat na pozici vedoucí konzultant, záhy z nich budou manažeři, nebojte se nic. Já vás mohu ujistit, že čísla fungují pro každého z vás. Není nikdo tady z vás, kdo by byl odsouzen k tomu, že zákon pravděpodobnosti pro něj nefunguje. Já si vzpomínám, když jsem začínal síťový marketingu, tak mě úplně dralo, že to nechtějí všichni, protože já jsem tím byl nadšený. Myslel jsem si, že to chce každý. A víte co, on to každý nechtěl. To bylo pro mě hrozné zjištění. A pak mi jeden z mých sponzorů říká, hele, tady je zákon pravděpodobnosti a ten funguje. No jo, ale, jsem říkal, no jo, ale, to je jedno, hele, dívej se na to, že to jsou prostě čísla, kterýma musíš projít. Ano, někdo řekne ne, ano, ne, ano, ne, ano a tak dále. Je jedno. A je dokonce jedno, jestli to funguje z 10 1 nebo z 10 2 nebo z 10 3. Ten, kdo má z 10 1, může naříkat, no jo, já to mám horší, protože já musím oslovit 10 lidí, abych měl jednoho. Tam ten oslovit 10 má 3. Ne, je to úplně jedno. Dobře, tak teď momentálně to tak je, ale za měsíc to tak nemusí být. Prostě ten zákon funguje pro všechny. A výsledky se zobrazí tehdy, když
prostě půjdeme a budeme mluvit s těmi lidmi, budeme ty lidi registrovat, přivádět k produktům, ukazovat jim možnosti, přivést je na konferenci, kvalifikovat je na pozice, na vyšší, aby měli větší bonusy, větší provize. Hele, oni začnou být spokojení, začnou přivydělávat si, teď oni už začnou mít to samé, co v práci, jako přivydělek. A pak si dají cíl, hele, co kdybych mohl si zdvojnásobil příjem toho, co mám teď, nebo toho, co mám v práci. Jaké by to bylo? No tak to zkusí a jim se to třeba podaří a pak opustí své zaměstnání a začnou dělat OKG jako full time, jako hlavní činnost. Tohle to je velká mise, velké poslání společnosti. Přinášet hodnotu lidem. Obrovskou hodnotu. A toto tady je. Takže registrujte, co můžete. Ale nejenom jen tak, že registrujete, pracujte s ním, dostávajte ty lidi na produkty. Snažte se dostat, aby vyzkoušeli produkt, protože když lidi budou sepnuti z produkty, pravděpodobně vydrží. Nebo ta pravděpodobnost je daleko vyšší, že vydrží, než ti, kteří se jenom zaregistrují a čekají, koukají a vrtají si prstem nosu. Jo? Tak to ne. Takže registrujte. Já vím, že většina bude třeba, že ne, ale dělejte to. Projděte těmi čísly. Jestli to máme jedno dostat do každé domácnosti, musíme těmi čísly prostě projít. Čísla. A abych se vrátil k tomu, můj sponzor mi teď říká, hele, ono je docela jedno, ne, jestli to funguje 10:1, nebo 10:2, nebo 10:3, nebo 20:1. Co je evidentní? Že to funguje. Je jedno, jaký jsou čísla. Tak budeš mít vyšší stupy, no, nedá se nic dělat. Ale pro každé to bude fungovat. Já nezapomenu nikdy, je tomu teda už skutečně hodně let zpět, když jsem chtěl tento princip vysvětlit. A vzal jsem na jedno naše setkání vedoucí konzultantů kostku. No, má hrát si kostku, člověče, nezlob se. Známe to všichni. Hodíte, chcete, aby vám padla 6, ona padne 1, zrovna potvora. Jo, a pak hodíte znovu a ona padne 3, a pak zase 1. Kasi, když už ta 6 konečně padne. Známe to. A já jsem jednou, abych jim to vysvětlil, tak jsem nechal, bylo tam asi nás tam bylo 10, měl jsem 10 kostek a každý měl za úkol hodit 50krát a zapisovat si, kolikrát mu padla 6. A to byste ale nevěřili. Když to tak všichni udělali, tak výsledky byly plus, minus stejné. Jo, někdo měl z 50, já nevím, 6 šestek a někdo měl jenom 5. To už přece nehraje roli. Jestli máte z 50 hodů 5 nebo 6 nebo jen 3 šestky. A bylo zajímavé pozorovat, že někomu padla 6 na poprvé, ti druzí koukali závistivě, no ten se má, a ten, ježiš, tomu tam padly 2, 3, furt nic, ale pak se mu to začalo taky srovnávat. Prostě plus, minus všichni to měli podobné. I když začátky měli těžší, třeba někteří, že první 20 hodů nic, a až 21. A někteří měli první hned 6 a potom neměli, jo? Tak to prostě je. A vyhodnocovali jsme, po nás na to věří. A byla to velká lekce, velká věc, kdy jsme ukázali, jak funguje, ale co bylo evidentní, je, že to fungovalo pro všechny. Nejenom pro někoho. Ne pro někoho, kdo je mladší nebo starší, pro všechny. A tak je to i s prezentacemi. Když budeme přivádět lidi do OKG, nechytne se každý. Ale budou lidé, kteří u toho nakonec zůstanou, začnou růst, začnou se prostě podílet na tom velkém díle, velké věci. Když jsme se to připojili my, proč ne ostatní? Víte, v kapitole 13 v Novém zákoně, epištola podle svatého Matouše, se píše, pán Ježíš mluvil v podobenstvích a mluvil o rozsévači. I řekl mistr, byl člověk, který šel a sel. A jak házel to zrno po tom poli, tak některé zrno padlo na cestu. Prostě přiletěli ptáci a se zobali je. Co to znamená? To jsou ti lidé, vy sejete, děláte prezentace a tito lidé se ukážou, vy je pozvete na setkání, na prezentaci, na konferenci a oni se nedostaví. A vy si říkáte, proč? Co jsem udělal blbě?
Co dělá ten rozsévač? Nezajímá ho to, seje dál, seje dál. Další zrno padlo na cestu. To jsou ti, kteří přišli, zaregistrovali se, dokonce možná prodali první výrobek, ale potkali se s prvním problémem a skončili. Je to zrno, které spadlo, ne na cestu, pardon, sice na půdu, ale prostě jenom zakořenilo, ale slunce je spálilo. Tak to myslím bylo. Teď to přesně z hlavy nevím. Takhle. A to jsou ti lidé, první problém je spálil. Proč to tak je? To nikdo neví. Jsou jistá tajemství, která mají zůstat tajemství. My jenom můžeme udělat jedinou věc, jít a set dál. Další zrno padlo do trní. Ono zakořenilo, ono vzešlo, jenomže je trní udusilo. V našem, jaksi v této analogii, to znamená, že jsou lidi, kteří přišli do OKG. Oni se jako mají úspěch, ale mají neskutečně špatný postoj. Všemu se a já nepotřebuji setkání, a já nepotřebuji konference, a já nepotřebuji kvalifikaci. A mi to také stačí, jako jo, a jsou takoví ti, jako furt brbláj, furt se něco nelíbí, mají negativní postoj, pořád se něco stěžují, tak to je zrno, které padlo do trní. Sice zakořenilo, bylo by úspěšné, ale prostě ta krusta toho trní, toho špatného postoje, jim nedovolí, aby to zrno dalo úrodu. A na závěr, poslední druh zrna, padlo na úrodnou půdu, zakořenilo, vzešlo a dalo 1000násobnou úrodu. A proto to ten rozsévač dělal. Věděl, že některé zrno padne na skálu. Věděl, že některé padne na cestu a ptáci je se zobou. Nemůžete honit ptáky, protože když opustíte pole, tak přiletí jiní ptáci a se zobou vám to. Že jo? To je prostě zbytečné. Nestarat se o to, jít a dál set. A tenhle ten člověk moudrý, farmář, zemědělec, rozsévač obilí, nakonec měl tu úrodu. A úroda mu vzešla a dala 100násobek, 1000násobek hodnoty. Ano, ale bylo v tom schované i ty zrna, která padly do trní, na cestu, na skálu a tak dále. Chápete? Vždycky je období více práce za méně peněz, než se to překlopí, kdy je více peněz za méně práce. Když na jaře sejete, tak co se stane? Vyžadujete vaši investici, váš čas jít na to pole a set a pozor a nevíte, jaký výsledek to bude mít. A pak musíte čekat, taky to není přes noc. A pak přijde úroda, kdy sklízíte úrodu, že ano, je to krásná analogie s OKG. Nechtějte všechno hned, nechtějte všechno přes noc, ale žádám vás, aby se teď v lednu, obzvlášť v lednu, seli nové partnery OKG a přiváděli je. Tím, že je přivedete, stanete se sponzory. A propos, tajemství sponzorství je to obrovská magie. Vy jako sponzoři, je to ta nejvznešenější, pozice v OKG, být sponzorem. Zase, povzbuzovat lidi, dostávat lidi z temnoty na světlo, z negace do pozitivna. Sponzor je jakýmsi mostem mezi tím, kde ty lidi byli včera a kde mohou být zítra. Bez sponzorů by to nešlo. Máte obrovskou věc, je to velký dar být sponzorem. Ne, každý má ten dar být dobrým sponzorem. Já vás žádám, abyste se o to snažili, abyste lidi podporovali a byli s nimi. Rok 2024 je rokem budování organizace. Všecko zůstává, jak je. Jenom si k tomu přiberte, ať můžete dál registrovat. Přivejte je sem. Ukažte lidem, jak skvělé produkty máme. Ukažte jim, jak skvělá společnost jsme. Ukažte jim to. Ukažte jim, kolik peněz se dá vydělat. Běžte za svými sponzory, i když byste třeba ještě penízky neviděli. Vaši sponzoři jistě už mají jako velké provize, které dostávají každý měsíc. V skutku, tak tomu je. Já bych chtěl říct jednu věc. Víte, každá cesta začíná prvním krokem. Každá kniha, která byla napsána,
začíná prvním písmenem, první větou. A tak i rok 2024 začíná prvním měsícem, což je leden 2024. My máme tento měsíc akci na Emulips Activity, ten flyer tady nemám zrovna, máme prostě tu akci za 200 bodů, že máte 3 aktivy v ceně, teď nevím v kolik úplně přesně, to není teď, vy to víte určitě líp než já. Je to akce, která trvá pouze do 31. ledna. Ale, prosím, leden je klíčový měsíc nejenom proto, že máme tuto akci, ale je to klíčový měsíc pro lidi. Protože každý člověk, nebo naprostá většina lidí si dává předsevzetí právě v lednu, že zhubne, což tato akce s ním perfektně koresponduje, že začne nový životní styl. Většina firem, když končí, tak končí ke konci roku a mimochodem skončilo spousta firem. Jo, velká nezaměstnanost se možná přiblíží, což je zase pro vás, budou lidi, kteří budou hledat práci, je to skvělá věc, jak lidi můžete přivést do OKG. Čili lidi dělají předsevzetí, že chtějí třeba změnit život, že už nebudou poslouchat svou potrubního šéfa, že chtějí vybudovat finanční nezávislost. OKG je ta parádní příležitost. Takže leden je skvělý měsíc, jak už jsem řekl, ano, pro toto. Nikdy skutečně nebyla lepší doba proto to zvládnout, ale hlavní teď, co vám chci říct závěrem je, aby já jsem to velice pyšný, já jsem to dneska viděl, byl jsem to velmi nadšený. Tak tady máme nový leták, nový flyer na 23. výroční konferenci naší společnosti. A já vás tímto zvu na tuto obrovskou událost. Tak, kde to bude? Brno, hotel Avanti, tradičně. Je to pozor, ne jak to bývávalo v únoru, tentokrát březen, 23. března. A teď pozor, vstupné je 600 korun, ale máme na tu konferenci speciální akci. A teď pozor, každý, kdo z vás nazbírá, budete sbírat razítka, ne fyzicky razítka, ale virtuálně razítka, budete to mít na svých e-shopech, to všechno uvidíte. 50 jednorázových bodů rovná se jedno razítko. 6 razítek, když nazbíráte 6 razítek za to období, hned vám řeknu, jaký to období je, ale za to období, 6, máte tu vstupenku za 300 korun, čili 50% slevu. Ale pokud jich nazbíráte 10 těch razítek po 50 bodech, tak máte celou vstupenku úplně zdarma. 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 Tak. Úžasný. Jo? Takže zveme vás tímto. Můžete mít vstupenku úplně zdarma, ale bonus, nebo co získáte za ten den, bude tam inženýr Karel Rezek jako vedoucí vývoje a bude mít přednášku velice precizní na Neuromagne B+, v synergii s ostatními produkty. To si nenechejte ujít a dokonce tentokrát nebude v rámci prezidentské třídy, či nebude prokvalifikované, ale bude úplně pro každého, kdo tam přijde. Prezidentská třída na to kvalifikace je, tu mám já, a tam dneska jsem vám prozradil pár věcí, jak budovat organizaci. Tam vám prozradím kouzlo, jak to všecko znásobit. Prezidentská třída. Čili teď registrujte, plán je jednoduchý. Registrujte, budujte organizaci. Leden, únor. V březnu je vemte na konferenci. Nejlépe je když je vezmete tak, jak jsou, bude to super. Dozví se o produktech, spousta příběhů tam zazní, ale pokud chcete být chytří a pracovat chytře, kvalifikujte všechny ty lidi na prezidentskou třídu, což je pro nový 1200 bodů a pro stávající VKčka plus je 600 týmových bodů teď nevím za který období, teď to nevím, jo? Ale to se dozvíte, nebojte. A já vám ukážu krok za krokem, jak znásobit vaše úsilí
čili to je to druhé tajemství, jak to udělat, aby skutečně takovýmto, já nemůžu dlouho ani, jak to udělat, aby OKG pro vás začala pracovat takovým způsobem, že se budete divit, kde ty penízky kurňa furt byly. Tak tohle to vás povedu krok za krokem na prezidentské třídě. A samozřejmě organizuje to naše Dituška Kolářová, gold manažerka společnosti, která velice precizně se svojí dcerkou Anetkou připravili celý ten koncept a já za to moc a moc děkuju a ona už to má všecko zorganizované, nebo to ještě organizuje, tak vám chci říct, že nás čeká skvělý čtvrtrok, nebo celý rok, ale startovací odrazový můstek je leden, registrovat, únor registrovat, co můžete budovat a všechny ty lidi vemte 23. na konferenci. A propos, když budou sbírat razítka, mohou tam mít úplně, ale úplně zdarma. Úplně zdarma. Toť vše. Já vám chci moc poděkovat za dnešní bohatou účast na dnešním setkání. Chtěl bych vám z celého srdce poděkovat za to, že se účastníte OKG. Že nám pomáháte zlepšovat životy lidí. A chtěl bych, abyste věděli, že to nebereme jako samozřejmost. Já o vás vím, nebojte. O vás všech. I o lidech, kteří tady dneska nejsou připojení. No Jiřino, ty se nesmí, protože já je vidím každý den, vidím celý ten systém, já to vidím prostě. Ale velký bratr, to tak není, ne, to se nebojte, to tak není, ale vím, že odvádíte skvělou práci a já vždycky koukám a padá mi brada, když vidím, jakým způsobem prodáváte a získáváte zákazníka. A to já jenom vidím na webu, ale za těmi čísly jsou živí lidé, kteří naše produkty jí. A jak už jsem řekl, naše vize, moje vize pro tento rok, ne pro tento rok, to je trvalá vize, ale přiblížit se k tomu ideálu, dostat produkty do každé domácnosti. A budu potřebovat vaši pomoc, vaši angažovanost, vaši lásku. Budu potřebovat vaši energii, protože jeden člověk toho není schopen. Ale my všichni jako tým, jako organizace to můžeme dokázat. Počítám s váma, děcka. Počítám s váma. Vy můžete počítat se mnou, já tady budu. Ale já, teď vám to říkám, počítám s váma. A těším se na celý rok, protože to bude neuvěřitelná jízda. Mějte se krásně. Leden registrujeme, únor registrujeme a v březnu všechny ty lidi vezmu na konferenci. Nejlépe, kdyby mohli zdarma. Ano, je to na vás. Nebo za 300, to je fuk. A nebudete věřit, co se potom od dubna začne s těmi lidmi dít. Mějte se krásně. Mám vás na srdíčko, mám vás moc rád. Ahoj.